a doufám, že to bude trošku zajímavé. Budu to mít dneska hodně praktické, protože o tom to je, tak aby jsme vlastně v tom startupu, aby jsme jako firma mohli růst, tak zase tolik té teorie tam není a opravdu řešíme praktické dopady, praktické aplikace, tak aby to lidi bavilo, aby to používali a chtěl bych to dneska ukázat na třech příkladech projektů, všechny z oblasti e-learningu. Ukážu stručně nějaké principy, na čem jsme se podíleli, nebo na čem já jsem se podílel u e-learningu, kde je vidět, jak by to vypadat úplně nemělo a potom, jak se to dá zlepšit relativně jednoduše, rychle a ten efekt je obrovský. Budu mluvit hodně o rozečtise, na kterém pracujeme dneska už přes 2,5 roku a ten projekt se pořád vyvíjí, roste, je to taková naše vlajková loď. A nakonec bych vám rád představil projekt, který ještě skoro nikdo neviděl, a který začínáme vyvíjet právě teď na jaře a o toho si slibujeme ještě mnohem víc, řekněme. Tak na začátek bych se zeptal, protože máme nějaké zkušenosti s e-learningem tady v Česku, už i vlastně od firem, máme nějakou zpětnou vazbu, máme nějaké poznatky, jak tam to funguje, víme trošku, jak je to na školách. Tak bych se chtěl zeptat vás, někoho z vás, co používáte, nebo co jste použili? Nějaký e-learning, který jste skutečně absolvovali nebo museli absolvovat, případně jestli to bylo zajímavé, nudné nebo náročné, jestli asi k tomu budu komentovat potom. Tak jestli tady jsou nějaké příklady něčeho? A jak to vypadalo? A ten systém, byl to... hezky použitelné, bylo to... Jo? Dobře. Další, jestli se můžu zeptat. Na druhé straně někdo? Nikdo nic, asi e-learning tady tolik nevrčí. Nevadí. Ty naše zkušenosti jsou, že ve školách, hodně na základních školách, potom hlavně ty střední školy, a často to teda vidíme, to třeba my něco děláme s Ústavem informačních studií knihovnictví v Praze, tak vidíme, že třeba na Karlovce se pořád používá Moodle hodně. Je to, řekněme, takové zaseknuté. Používají se ty systémy, které znamenají vložit text, vložit případně obrázky, nějaké odkazy a je tam test, který dokáže vyhodnotit, jestli je něco správně, špatně. A většinou ta použitelnost není úplně dobrá a může spíš odrazovat. Potom hodně, a to jsou zase především střední školy, když se mluví o nějaké digitalizaci vyučování, tak to znamená smartboardy a na těch se v podstatě pouští PowerPointové prezentace, takže tam znova jakoby ta přidaná hodnota není nějak extrémně velká. Tady ty věci potom neumožňují třeba to vlastní tempo, což by měla být hlavní výhoda e-learningu a nějaký ten vlastní postup, vlastní kontrolu nad tím. U těch firem tam je to někde lepší, ale většinou je to horší. A to proto, že v korporátní sféře jsou nějaké learning management systémy, jsou tam nějaké standardy, které jsou už hodně zastaralé, ale vlastně všechny ty firmy se jich pořád drží, protože jim to umožňuje mít něco in-house. Mít to na vlastním serveru, tahat data ze SAPu nebo případně jiných systémů o zaměstnancích a znamená to potom pro ně relativně bez práce si tam pořizovat aplikace, které jsou v podstatě jenom ze zákona povinné. Typický příklad můžou být školení na bezpečnost práce, teď nevím přesně, jak se mu říká, a podobné věci, nebo na přeškolování řidičů a tak. Cokoliv je nového venku a že by tam museli třeba registrovat ty svoje zaměstnance, že by si s tím museli dát trochu práce, tak když už natchnete HRistu, tak potom se to stopne zase někde o úroveň výš, a když ne o úroveň výš, tak o 2 úrovně výš, protože by to prostě pro někoho znamenalo moc práce, nebo by tam byla nějaká nejistota a ti lidi nemají čas se tím prostě zabývat. Takže ve firmách je to velká škoda, že vlastně tohle se tam nepohybuje a nějak se to vlastně nerozvíjí. Teď bych přešel už k
té praktické části. Tolik asi jakoby z toho, z těch teoretických poznatků. Pardon. A chtěl bych se vás zeptat, jestli si všimnete, co tady může být špatně na téhle stavbě. To je konkrétně jedna pedagogicko-psychologická poradna, kam teďka chodím konzultovat vlastně nový projekt, o kterém potom budu mluvit. A když vám napovím, je to budova, která má dva vchody. Dá se to potom aplikovat i na ty aplikace, na ten e-learning. Když navrhnete budovu, nějaké takové třeba instituce, poradny, která má dva vchody, tak co se stane, že na jednom z nich, který bude permanentně zamčený, bude viset cedulka, zvoňte u vedlejších dveří. To znamená, už to není uživatelsky přívětivé. Už prostě někdo si to hezky nakreslil, ale nedomyslel, že tahle stavba, která potřebuje ty lidi vítat na nějakém jednom centrálním místě a nemůže si tam každý chodit, jak chce, tak bude mít tenhle nedostatek. A jedny větší dveře by udělaly mnohem lepší službu. To je taky tam, to je, když uděláte zvonek, co není poznat, že je zvonek, tak to pak taky dopadá takhle. Takže ty aplikace, o kterých teďka budu mluvit, my teda opravdu řešíme jenom e-learning zatím v rozečti se, i když už třeba různé projekty, tak je to o tom, že aby to lidi používali, aby se chtěli učit, nebo aby, a to se vztahuje na všechny webové aplikace, abyste tam ty lidi vůbec získali, tak zaprvé to musí fungovat. A za druhé, s tou trojkou se to překrývá, musí to být použitelné tak, že na to nepotřebujete obrovský návod. Já jsem třeba viděl dokumentaci k Moodlu a tam má stovky stran, tak to si nemyslíme, že je třeba úplně správný přístup. Ani pro tu administraci toho systému, protože potom ani ten administrátor nebude zrovna nadšený, když bude muset zkoumat a hledat, jak se vlastně má co dělat. Takže ty konkrétní projekty. Tohle je příklad projektu, kde to jméno vlastně nemůžu zmiňovat, ale bylo to před zásahem do něj, před tou opravou, aby to bylo líp uživatelsky přívětivé. A je to nějaké, je to dashboard, kam do e-learningu, který byl na jazyky, když se přihlásíte, byla to odborná angličtina, vidíte tohle. Je tam mix novinek, které po přihlášení do systému už opravdu nepotřebujete vidět. Je to napůl anglicky, napůl česky, což pro výuku odborné angličtiny taky není úplně ono. A vidíte tam v podstatě nějaký výpis toho, jaké máte jméno, příjmení, jaký je váš telefon, což asi po přihlášení do systému, kam se jdete učit, taky není vždycky úplně to první, co vás nadchne. Jak se to dá udělat mnohem přívětivěji, tak asi jako studenta mě budou zajímat nějaké minulé výsledky. Budu chtít vidět jedno velké tlačítko, kde můžu pokračovat tam, kde jsem minule skončil. A oni tam nějaké požadavky na ten účet byly, tak ty jsme tam samozřejmě nechali nakonec. Ale ta přehlednost a to, co mě jako zajímá, když se přihlásím, tak ta byla získaná právě touhle úpravou. Opravdu nějakou krátkou historii, vidět případně nějaké, že mi učitel něco vyhodnotil a na jedno kliknutí, že můžu pokračovat tam, kde jsem minule skončil. Další příklad, to je stejná aplikace, když se do ní přihlásí lektor, který tam je zase za úplně jiným účelem a vidí úplně to stejné jako u toho studenta. Taky funkčně použitelně pro něj tohle úplně zbytečná obrazovka a navíc, protože se tam občas přihlašuje pod různými rolemi, tak úplně matoucí. Lektoři opravdu nevěděli v podstatě potom vždycky, která by je, jako kdo jsou přihlášení, jestli teď jsou správně nebo nejsou. Zná ten lektor zase potřebuje vidět úplně něco jiného. Jeden lektor může být třeba ve více třídách, to znamená zase tomu lektorovi musíme dát na jeden dotyk možnost vstoupit do těch tříd a zase chce vidět nějakou historii, takhle se to mění. Tohle byly základní zásahy do té aplikace, které potom tu použitelnost pro ty lidi zvedly násobně krát. To už je poslední příklad tady z tohohle a to je jedno konkrétní cvičení. Znova vidíte, že i když jste uprostřed nějaké výuky, uprostřed nějakého cvičení, tak všude okolo a nahoře je ten balast, který prostě ve výukové aplikaci nepotřebujete. Nepotřebujete vidět znova archiv novinek, nějakých zpráv napravo, nepotřebujete vidět všechny rozjeté moduly výuky nalevo a nějaké další menu, které je v podstatě prezentační web nahoře. Měli byste vidět jenom tu výuku. A tohle je konkrétně drag and drop doplňování, spojovačka. To nám přišlo, že taky není úplně intuitivní. Navíc nápověda k tomu není. Takže
a není úplně zřejmé, co tady měl student dělat. Po tom zásahu zase vzniklo něco takového, kde už je podle nás zřejmější, že se někam něco doplňuje a není tam ten balast. Opravdu student se soustředí na to, že má něco nastudovat. Zase použitelnost tady se maximálně zvýšila, přičemž tohle byla i tabletová aplikace, to znamená podle nastavení toho tabletu to levé menu tam vlastně mizelo, takže ani to rozptylování ještě nějakými dalšími cvičeními tam není. A teď už bych rád přešel k Rozeštice. Rozeštice je naše největší aplikace a na té pracujeme 2,5 roku, proto k ní toho mám asi říct, co říct nejvíc. Rád bych řekl, že je to všechno o lidech. Já jsem hrozně rád, že to děláme v podstatě v týmu, ve kterém jsme začali, který spíš se rozrůstá, než že by se úplně obměňoval. Protože vždycky je to nakonec o lidech. A potom, když budu představovat i další projekt, tak ho znovu děláme ve stejném týmu, protože rozečti se je v podstatě na konci nějaké první fáze toho vývoje. Už tam není potřeba tolik inovovat nebo v takovém tempu vyvíjet. A proto jsme se zase ve stejném složení posunuli dál a za to jsem rád. To znamená, možná doporučení potom pro vás, když budete něco dělat, vždycky si na začátku dobře vyberte ty lidi, se kterými to budete dělat. Ještě včera jsem slyšel jedno dobré doporučení, to je asi aplikovatelné obecně, když to skřípe na začátku, bude to skřípat vždycky. Už se to potom v průběhu nezlepší. Rozeští se je online výuka rychlého čtení a my tam dneska třeba podle našich čísel máme naměřeno, že z nějakých počátečních 210 slov průměrných za minutu se ti aktivní uživatelé dostávají v průměru na 625 slov. A to díky v podstatě drillovému tréninku čtení, protože je to spíše tvrdá dovednost než měkká, takže pomocí soustavy různých cvičení, které asi ještě taky ukážu, se dá na tom čtení, pokud čtete bezproblémově, opravdu aktivně pracovat. A potom pro jakékoliv běžné čtení, to znamená články, populárně naučné témata a podobně, není problém zvládnout mnohem větší rychlostí. Není to na poezii, není to na matematické rovnice. Ta dovednost rychlého čtení je potom něco jako řazení v autě například, že zvyšujete a snižujete rychlost, protože už víte jak a podle potřeby vlastně s tím nakládáte. Ten princip toho rychlého čtení, jak my s ním pracujeme, je založený na tom, že kromě nějakého odbourání zlozvyků při čtení a získávání těch lepších návyků, se zaměřujeme hlavně na rozšíření zrakového rozpětí a potom lepší pohyb očí v textu. A to znamená, že oproti tomu, kdy na začátku třeba na jeden pohled čtete půl slova, tak po nějaké výuce a čím máte lepší slovní zásobu, tím lépe to funguje. Čtete třeba 2 nebo 3 slova najednou. Tím ušetříte obrovské množství času bez toho, abyste cokoliv museli vynechat. To znamená, není to nějaká povrchní metoda čtení, není to skimming, že jenom hledáte informaci. Samozřejmě, když budete něco potřebovat přesně do detailu nastudovat a budete hledat nějaké niance v textu jako copywriter, tak nebudete číst 600 slov za minutu, ale pro to běžné informační čtení je to výborná metoda. Tady je příklad právě toho rozšířeného zrakového rozpětí. To, co díky, máme na to asi 7 různých cvičení na zrakové rozpětí, čeho byste měli dosáhnout. A u očních fixací jde zase o to, aby se vám tyto pohledy na text nepřekrývaly, abyste postupovali z několika slov na další slova, aby se tato nepřekrývala, abyste se nevraceli zbytečně v textu. A tak dále. A samozřejmě tam je spousta teorie o tom, jak třeba číst různé druhy textu a jak se zbavit těch zlozvyků, jak si udržet správné návyky, vlastně, jak jsem zmiňoval. A to už je příklad potom té aplikace. To není první iterace, rozhodně jsme začínali s něčím, co zdaleka nebylo, když to tak řeknu, co zdaleka nebylo tak hezké nebo tak přívětivé, rozhodně to nebylo tak přehledné. Tady je totiž zřejmé, že máte nějaký počet lekcí, jsou tam nějaké milníky a tady v případě, kdy je třeba vybrána první lekce, tak vidíte, že se skládá z nějakých částí a ty části se dají spustit postupně, anebo se dají spustit v
podstatě jako playlist všechny za sebou tím největším obrovským zeleným tlačítkem a pokračujete dál. V případě, že potom zase chcete procvičovat, tak můžete. A máme ty cvičení zase po jednom, spustitelné zvlášť, ale každý prostě ví, že tady má nějaký svůj dashboard. Odtud vlastně v podstatě pokračuje ve výuce, která je daná, ale může procvičovat kdykoliv, kdykoliv si cokoliv spouštět, ale je to na jiném místě. A vybere si sám vlastně, co chce jak dělat, na jaké úrovni. Potom pro oční fixace je to ještě mnohem větší sada cvičení. A úplně stejným principem můžete se pohybovat v úrovni, v náročnosti nahoru a dolů a vybíráte si konkrétní cvičení. Ty tam jsou často dělány i na to, že zvládáme načítat RSS feedy, případně vlastní texty přes copy-paste, nebo máme různé zdroje článků, třeba i bez otázek, které jsou tematicky vlastně rozřazené. Tak a vlastně tady tohoto obsahu tam bude jenom dál víc a víc přibývat. Když potom kliknete na to, že chcete pokračovat v lekci, tak je zase důležité vidět nějaký průběh. Když se pohybujete v rámci té lekce a jste student, který ví, že se chce někam dostat, tak je důležité vidět, že to tady ukážu, že ta lekce je z nějakých částí a že vy se nějak pohybujete dopředu a že máte něco za sebou. Já doufám, že to vám potom i na dalším slajdu budu mít, že postupně naskakuje ten průběh. To jsou takové drobnosti, které ale v tom velkém celku, něco jako v e-shopu, kde vidíte ty jednotlivé kroky za sebou, dávají dohromady to, že ten člověk se nestrácí, že ten uživatel ví, proč, kam se posunuje, že už mu chybí jenom kousek, aby se někam dostal a vy ho nesmíte ztratit, nesmíte ty lidi mást. Taky jsme zjistili, že třeba rozečti se ještě dneska pořád je hodně textově náročné. To znamená, my tam máme relativně vysoký počet nápověd, doporučení, informací, co dělat, co nedělat, různých vysvětlení a víme, že lidi je často nečtou. Snažíme se to rozvrstvit, to znamená, něco chodí e-mailem, něco jsou doporučení a instrukce přímo před jednotlivou lekcí nebo před konkrétním cvičením. Něco jsou tady třeba důležitá upozornění, která se ale zobrazují jenom třeba v první lekci, potom už je to vlastně schované, ale každopádně člověk si to může vždycky rozkliknout. A je to náročné v tom, že dneska lidi prostě to relativně ignorují. To asi potom na příkladu té třetí aplikace ukážu, že už se snažíme posouvat i od tohodle a důležitá je dneska symbolika. To znamená, musí to být natolik intuitivní, aby i jenom obrázek, stačil na to, aby uživatel pochopil, co má dělat. Když zkusíte věci bez textu, maximálně osekat, zbavit se všeho navíc, tak když to pořád bude intuitivní, aby bylo poznat, co jde dělat, tak nakonec asi budete mít vždycky lepší výsledky. A určitě i rozešti se ještě promění v tomhle duchu s nějakým vývojem, protože to je jedna z nejčastějších zpětných vazeb, co tam případně máme. Tady je potom příklad nějakého spuštěného cvičení. Tak jak jsem říkal u té předchozí aplikace, když tam byla spousta toho balastu okolo, ve chvíli, kdy člověk se má třeba soustředit na jednu věc, a tady konkrétně u čtení se má soustředit jenom na ten daný text a nenechat se ničím rozptylovat, tak v podstatě se zobrazí okno cvičení, které má nahoře nějaké ovládací prvky na refresh nebo zavření a dole případně na velikost textu, barvu, pozadí, opravdu drobnosti, které jsou při čtení potřeba. A jinak úplně všechno zmizí a to cvičení je dominantní. Snažíme se tam simulovat velikost stránky, velikost stránky A5 textu a všechno ostatní v tu chvíli musí pryč. Je to znova proto, aby bylo jasné, co se teď děje, aby nic nerušilo. A to soustředění bylo na jednu věc a jenom jednu věc. Tady je zase potom příklad,
nějakého jiného cvičení. Jsou tam drobné instrukce, znova možná trochu problém pro ty uživatele, ne každý má chuť si číst, každý automaticky už někam kliká, něco zkouší, zkouší, co to udělá, ale zjistili jsme, že aspoň takhle, třeba co nejkratší možné instrukce, přímo na stránce toho cvičení, nakonec mají nějaký efekt a mnohem větší, než kdyby jsme je dali na... Vy si zapnete cvičení, tam dáte instrukce, co v tom cvičení se má dělat a na tlačítku pokračovat se vstoupí do toho cvičení. Obrovská většina lidí ty instrukce, co má vůbec dělat, pokud už vidí, že tam je tlačítko, jak pokračovat, tak zignoruje a prostě neví. A u nás třeba model rozeští se je založený na tom, že jsou tři bezplatné lekce a potom vlastně lidi, kterým se to líbí, tak si musí zakoupit zbytek, aby mohli pokračovat. No a když ten člověk třeba během těch tří lekcí pokaždé ještě zignoruje instrukce, zignoruje ty doporučení, tak on vlastně ani z toho ten užitek nemá. A pro nás je to potom třeba zase špatné, že my ztratíme toho zákazníka prostě proto, že ten člověk je nastavený jinak a ty instrukce ani nečte. Takže tam je spousta místa pro experimenty, pro zlepšování a znova doporučuji, když budete něco vymýšlet, nastavovat, takovéhohle připravovat, tak řešte i tyhle věci, kde ty lidi můžete ztrácet. A to může být, tam nemusí jít o peníze, ale tam může jít o ten zájem. Ti lidi to prostě nebudou chápat. Asi proto, že na to nebudou chtít mít čas. My si třeba můžeme říct, že je to jakoby jejich problém, ale pokud my toho člověka chceme získat, víme, že to je pro něho užitečné, tak nám nezbývá, než najít tu cestu k němu. Takže zase symbolika nějak omezovat. Příklad závěrečného testu, ten už je asi podobný v tom duchu, jak jsem o tom mluvil předtím, to znamená ve chvíli, kdy je zobrazený nějaký text a tady se zrovna měří čas, tak jenom ten text v nějakém ideálním formátování, které je případně ještě nastavitelné, to znamená, že třeba v rozečti se si můžete měnit fonty, padkové, bezpadkové písmo, asi čtyři základní fonty a potom v průběhu každého cvičení i velikost písma a barvu pozadí, základní bílou nebo takovou žlutou. Jinak ale vidíte konkrétní text, dočtete, vidíte tlačítko stop a jde o každou sekundu nakonec v některých cvičeních nebo ve vyšších lekcích. A pokračujete dál. Potom je tam příklad testu. Po každém vlastně přečtení článku, všude, kde se měří čas, kde vy se vlastně měříte, jak moc jste se v tom čtení zlepšili nebo nezlepšili, tak jsou otázky, otázky mají několik různých odpovědí. Zase na začátku jsme to zdaleka neměli. Myslíme si, že dneska už je to přehledné, že už je i zřejmé potom, když to zaklikáte, co byla správná, špatná odpověď pro ty uživatele. Ale taky to byl trochu boj, aby všichni pochopili, jestli křížek znamená, že tahle odpověď byla špatně a já jsem ji dal špatně, nebo jestli křížek znamená, že jsem měl zatrhnout tuhle a nezatrhnul a tak dále. Ještě vlastně, co tady není vidět, tak my dneska ty správné odpovědi ještě podbarvujeme. A jenom kombinace všech tady těch věcí nás dovedla k tomu, že ti lidi teda chápou, co udělali špatně a co mělo být dobře. Vůbec to nebylo automatické. Automaticky jsme si na začátku mysleli, že prostě někde se udělají nějaké křížky, co bylo špatně a každý to pochopí. Vůbec to tak nebylo. Co ještě důležité, potom časem jsme přidali možnost, já to ukážu tady, je takový malý odkaz, není to vidět, není to rozbalené. Na druhé straně taky. Každý ten text si po tom testu můžete zobrazit. Hodně se nám stávalo a to asi bude obecný problém. Když lidi z něčeho zkoušíte, tak mají chuť se potom s váma hádat, že to vlastně měli dobře a že jako problém byl někde jinde. Takže nám často i psali, dali si tu práci s tím, že šli, vypli vlastně výuku, teďka šli na e-mail, psali na podporu nebo info nebo něco, že prostě tady v té a té lekci, tady ten a ten test, že tam v té třetí otázce prostě odpověděli nějak a vyhodnotili jim to špatně a oni jsou přesvědčeni, že to mělo být takhle. A to je zase docela dost práce potom s lidma.
to je potom ta uživatelská podpora, má extrémně hodně práce s relativně, no, ne zbytečnostma, těm lidem na tom záleží, ale s malýma věcma. A vzhledem tomu, že těch testů můžete dělat, kolik chcete, tak ono na tom ve skutečnosti zase tolik nezáleží. Nejjednodušší řešení je udělat si test znova a líp se soustředit například. Každopádně tyhle zkušenosti zase nás posunuly k tomu, že vždycky tam musí být možnost pro tu instantní zpětnou vazbu. Ten člověk si to musí mít možnost po sobě zkontrolovat. Takže když tady klikne na ten odkaz, který říká, myslím, zobrazit testovaný článek pro kontrolu, tak opravdu vidí celý ten text, vidí svoje odpovědi, vidí zaklikané, co měl, co neměl, co bylo dobře, co bylo špatně a může nad tím strávit několik minut opravdu zevrubnou kontrolou. A až takhle jsme dokázali odbourat to, že by se nám ozývali lidi, že jsou nespokojení s tím, jak je vlastně počítač ohodnotil. Tady ještě asi může být hodně zajímavé, že na rozdíl od běžné výuky, od běžných kurzů, nebo jakékoliv výuky, lidi tady cítí soupeře v počítači, nebo v tom systému, v té aplikaci. Což ve škole normální může být, můžou cítit soupeře v učiteli, když se snaží podvádět, nebo se ani nesnaží tolik podvádět. Každopádně tady se nám stává, že to v podstatě berou jako hru a ve hře soupeříte proti oponentovi, proti počítači. Takže tady znovu soupeří proti tomu počítači. A to třeba i tak, že ty testy chtěli dělat formou třeba print screenů, copy-pastů, aby vlastně ten test udělali hrozně rychle a potom mohli v klidu odpovídat na ty otázky. Takže to je další věc, co třeba při testování studenty jsme odhalili a museli jsme řešit, proto aby zase jiní studenti, kteří to dělali poctivě, neměli pocit, že je to nefér. Když někdo jiný postupuje dál a oni třeba ne, protože je to náročné pro ně, tak jim to trvá díl, tak jsme došli k tomu, že ty závěrečné testy musíme opravdu ošetřit tak, že vy jakmile se nemůžete udělat print screen, nemůžete odejít z toho okna, protože vždycky se vám to zruší, vyresetuje. Nemělo by tam být moc šancí, kromě toho, když budete teda s foťákem jako sedět před monitorem, tak nemělo by tam být moc šancí, jak ty testy podvádět. A přišli jsme na to jenom díky testování se studenty, kteří potom vzájemně na sebe jakoby se udávali, kdo jakoby jak tím prošel. Takže zase doporučuji hodně testovat a testovat o takovýchhle věcí, protože jenom to, že to lidem může výborně jít, neznamená, že to dělají správně tak, jak mají dělat. Posunu. Tak. Potom je tam výsledek na konci každé lekce. A tady je už třeba relativně více těch informací, ale zase tomu uživateli chceme hodně sdělit, chceme ho pochválit. Tady je teda vidět nahoře i ten průběh, takže najednou ta instantní zpětná vazba říká, že udělal jsem 4 části nějaké lekce, dokončil jsem celou nějakou lekci, dostal jsem nějaké ocenění, vidím svůj aktuální výsledek, posunul jsem se třeba na 520 slov za minutu, vidím svoje předchozí výsledky tam nalevo, vlastně vedle toho rychloměru, kde je nějaké čtenářské skóre, tak vidím, že se postupně opravdu dostávám dál. A všechny tady tyhle drobnosti jsou důležité proto, aby ten člověk nakonec třeba dostal tu chuť zítra, další den, znova přijít, sednout si k tomu. A i když to není nějaká hodina, na které je vyžadovaná docházka, tak tu aplikaci zapnul a nějakým způsobem pokračoval. Protože ví, že se někam posunuje. Vidí nějaké výsledky, i když je to virtuální, i když je to na obrazovce, tak ví, že se sune dál a to je důležité vizualizovat. Potom to zmíním asi u té třetí aplikace. A i tady, na téhle obrazovce, jsme kdysi měli spoustu textu. Vymýšleli jsme všechny možné vtipné hlášky, které tam dávat při úspěchu, při neúspěchu, co všechno těm lidem napsat. Zjistili jsme, že to vůbec nemělo žádný efekt. To, co tam prostě bylo napsané v té chvíli, kdy ten člověk dokončil ten test a teďka čekal na nějaký ten výsledek, prostě jak to celé dopadlo, tak veškeré ty řádky textu zůstaly úplně zignorované. Nikdo v podstatě nevěděl vůbec, co tam bylo. Nikdo nečetl zase doporučení, když neuspěl,
tak co má udělat. Takže jednoduchá symbolika, v každé části lekce mohl získat nějakou hvězdu nebo bez hvězdy. Pátá hvězdička je za pravidelnost. Vidět prostě, kam se posunul, vizuálně vidí sloupečky, že jako rostu, tak jo, dobré, všechno v pořádku. A dole případně, když už teda někdo je hodně pozorný, tak vidí, že si to případně může nazdílet a vrací se vlastně na dashboard. Takže tolik asi, jo, pak mám ještě poslední, tolik asi k rozečti se, abych trošku vysvětlil, jak jsme nad tím přemýšleli, jaký byl ten vývoj a co jsme zjistili. To všechno teďka aplikujeme na té nové aplikaci, kam se chci posunout. Jenom tady asi poslední zmínka, co může být zajímavé tady u vás na fakultě. Máme tam i verzi pro knihovny. Ta verze pro knihovny funguje ve všech knihovnách v Česku. Může fungovat ve všech knihovnách v Česku úplně zdarma. Těch knihoven tam máme aktuálně zapsaných asi 250. Asi 250 registrovaných knihoven. A budeme jenom rádi, když to bude narůstat, takže pokud tady je přímo někdo z knihoven nebo se na to dívá, tak tady jsme rádi za každou novou knihovnu. Máme to tam relativně jednoduše nastaveno a knihovny se vlastně vždycky jenom v rámci uvnitř knihovny zaregistrují na nějakém počítači. Fyzicky se tam uloží adresa IP té knihovny a všichni čtenáři v knihovně to potom vlastně mají zcela zdarma celé rozešti se k dispozici. A tím se rád posunu k našemu úplně nejnovějšímu projektu. To bude taková novinka, co se týče jeho prezentování nebo vůbec odhalení. A ten staví na všech těch našich předchozích zkušenostech. Ten staví i na tom, že se věnujeme čtení, že opravdu řešíme výuku čtení. Akorát, že rychlé čtení je skvělý nástroj pro někoho, kdo čte dobře. Kdo umí dobře číst a teďka ví prostě opravdu, že každý den pracuje s tím textem a chce to posunout dál, tak není problém se to naučit. Stačí tomu věnovat cca je to 20 hodin výuky rozprostřených do několika týdnů a pak už na to jenom nezapomenout nebo případně to osvěžit. V tom průběhu jsme ale zjistili, že mnohem častější problém, nebo velmi častý problém a hodně palčivý problém, je vůbec dostat se na tu úroveň toho čtení běžného, vůbec umět číst. A proto celý ten náš tým, vlastně tenhle slide je tady jenom pro ilustraci toho, že už jdeme mezinárodně, a se rozrostl o v první fázi nějaké dvě paní metodičky a rozrůstá se teďka dál a pracujeme na aplikaci Levebee. Levebee je vlastně zkrátka složená z několika latinských slov. A je to online aplikace pro nápravu čtení, pro pomoc při výuce čtení, při obtížích se čtením. A tam ten hlavní reprezentant je při dyslexii. Problém je, že při dyslexii, při skutečné dyslexii, se ten problém nedá odbourat úplně. Dá se tam ale výrazně ulehčit. Každopádně potom existuje ještě asi dalších skoro 20% žáků, když to tak řeknu, ve školách, kteří čtou pod úrovní, než na jaké by měli číst. A to už je potom hodně znatelný, citelný problém. A proto se posunuje tímhle směrem. Protože potom to špatné čtení, to je jako sněhová koule. Začne se to na sebe nabalovat, protože potom už si ani tu slovní úlohu v matematice ten student správně nepřečte nebo nestihne přečíst. Začne pokulhávat matematice. To ještě nezmiňuji vlastně ten běžný stres, případně vyloučení z kolektivu, pokud je tam to opravdu problémové čtení, vzniká tam nějaké stigma a tak dál. A tam jsme zjistili, že než se věnovat jenom čtení pro někoho, kdo čte dobře, tak mnohem větší prostor je opravdu řešit to čtení, aby vůbec třeba většina populace opravdu četla dobře. Tohle je příklad toho, jak to může vidět dyslektik, když si má přečíst běžný text, jaké obtíže mu to vlastně způsobuje. Nebo takhle, kde je vidět, že to opravdu není nic jednoduchého nebo příjemného. Tam potom vzniká taky ta nechuť pokračovat dál. Nebo takhle. A vzniká tam ta nechuť
potom třeba nejenom číst, ale i dál studovat. Spousta tady těch lidí často relativně zbytečně ztrácí tu motivaci do dalšího studia. Prostě proto, že ve školách ten přístup individuální příliš není a ta frontální výuka tím jedním daným tempem prostě nevyhovuje, prostě nestačí. A jedná se o hodně lidí. Těch 10% populace, to už jsou opravdu diagnostikované problémy se čtením. A k tomu se přidává nějakých, teďka nechci kombinovat ty různé statistiky, ale je tam relativně vysoké procento dalších dětí, které čtou špatně, objektivně špatně, ale není to třeba vyloženě diagnostikovaný problém jako dyslexie nebo nějaká porucha učení, ale může to být proto, že tam byla příliš náročná paní učitelka, špatný pan učitel, příliš velké tempo, byli dlouho nemocní v první třídě. Těch faktorů se tam může nabalit strašně hodně. A ten individuální přístup a samostatné tempo tam chybí. Není tam vlastně na něho prostor. Podobnou metodou, jakou se řeší vlastně tady ty problémy se čtením, se ale řeší čtení potom případně i u lidí po mrtvici a nebo u lidí z úplně jiného jazykového prostředí, typicky z Asie. To znamená například u Číňanů, nebo to je taková největší skupina tady Vietnamců, kde když jsou ty problémy se čtením, tak se k tomu přistupuje vlastně úplně stejně. A pro ty všechny je tady teda naše Levebí. Když jsme vymysleli ten název, tak už jsme neměli jinou šanci, než tomu dát jako symbol v čelu. Takže pro ty děti tam budeme mít v čelu stejný druh aplikace a cvičení v trošku jiném designu, potom bude zřejmě i pro dospělé. A ta aplikace bude stát na několika pilířích. Budeme tam řešit diagnostiku čtení. Na tom webu spíše orientační, ale opravdu co nejpodrobnější diagnostiku toho, zda vzhledem ke svému věku a nějaké předpokládané úrovni čtete dostatečně dobře. To by mělo být to hlavní primární cíl hned vlastně na homepage, za chvilku ukážu, jediná dominantní věc. Z našich výzkumů a experimentů, které pro tuhle aplikaci děláme, víme, že strašně častý problém je nedostatek vhodných materiálů pro výuku čtení při těch problémech, které jsem zmiňoval. To znamená, je obrovská záplava materiálů pro řekněme děti, aby si trénovali čtení a aby četli, když nemají žádný specifický problém, ale jakmile už řešíte nějakou vadu nebo nějaký problém, nějakou obtíž, tak ty materiály se hrozně rychle vyčerpají. A nebo se třeba nevyčerpají, ale jsou na úrovni pořád třeba první třídy a to už prostě třetíáci, čtvrtíáci už z podstaty ignorují. Nezajímá je to, nechcou to dělat, protože už je opravdu jakoby, už nechcou jako v osmi, v devíti letech číst, že Ela mele maso a že táta rozbil mísu, nebo tady tyhle věci. No a pak tam chybí ten individuální přístup a to právě ten e-learning, jak jsem o něm předtím mluvil, umožňuje. Pokud máte aplikaci, která je alespoň částečně zábavná a vy víte, proč ji jako používáte, tak je tam dostatečný stimul pro to, abyste si ji teda zapli, když vy můžete, když vy chcete, a tu výuku postupovali v tom vlastním tempu a když vám něco nejde, tak si to 10krát zopakovali bez toho stresu, že se vám někdo bude smát, že neumíte číst, nebo že u toho čtení koktáte, že je tam nějaký problém. Prostě už se to neřeší jenom v té škole, neřeší se to ve stresu před ostatními dětmi, žáky, studenty. Můžete si to v klidu doma vyřešit nebo tam, kde zrovna potřebujete a mít na to tolik času, kolik potřebujete. Takže v tomhle případě nám e-learning přijde jako ten nejlepší možný nástroj. K tomuto vlastní tempo samozřejmě. Pravidelnost, dlouhodobost je tady potřeba. Tyhle problémy, obtíže se čtením, ty se řeší někdy dlouhou řadu let, ale průměr je tam určitě 2-3 roky minimálně. Takže tady je to o tom dostatku materiálu na opravdu dlouhou dobu. Znova tam musí být ta motivace pokračovat. Takže sbírání těch ocenění, vidět, že se nějak zlepšujete, vidět, že to nějak k něčemu spěje,
že získáváte nějaké body, případně poměřovat se s ostatními. Mí z toho radost. My se vlastně v první fázi budeme zaměřovat na děti v první až páté třídě. A především s těmi problémy, jako je dyslexie. A tam je potřeba opravdu to pro ně udělat zábavné. A s čím si chceme nejvíc vyhrát, a co vlastně ještě nikdo nedělá v tomhle ohledu, tak je adaptivita cvičení. Naše třeba Rozečti se vyhodnocuje to, že jste uspěli nebo neuspěli, a když uspějete, tak super, získáte nějaké ocenění, gratulace, jdete dál. A když neuspějete, tak se zobrazí jiná stránka, která řeší tam nějaký popis toho, co mohlo být případně špatně, na co se máte zaměřit. A je tam nějaké video o tom, co by mohl být ten problém a že není důvod házet flintu do žita, pokračovat dál, a že další pokus může být lepší. Co se týče té adaptivity tady, tak tady už opravdu vlastně budeme na relativně širokém vzorku těch uživatelů měřit a vyhodnocovat vždycky podle těch jejich výsledků, co má být ten další krok. To znamená opravdu upravovat, protože ta aplikace se bude se skládat z desítek různých mini cvičení. Upravovat náročnost každého toho cvičení a doporučovat jinou skladbu těch cvičení za sebou tak, aby každý ten uživatel mohl trénovat na optimální úrovni ta cvičení, která pro něj jsou zrovna ta správná, aby se někam posunul v tom svém čtení. Protože tam existuje několik různých oblastí, které se prolínají, co se týče té dovednosti čtení. A jedině tím, že se budete tak nějak jakoby snažit vyrovnávat vždycky všechny, se dá posouvat dál. Takže adaptivita cvičení, na tom ta aplikace bude stát a v tom si myslíme, že bude hodně unikátní. To všechno proto, aby se to čtení výrazně zlepšilo. Tak, teď ještě trošku možná zpátky do té teorie. Co všechno my tady vlastně musíme řešit, je jak udělat prostředí, které zvládne minimálně 4 druhy uživatelů. A každý ten uživatel tam má nějakou jinou roli v tom systému a musí tam fungovat nějak jinak. A to znamená, pro každého je potom důležitý jiný pohled, jiné obrazovky, ta funkčnost je nějak jiná. Neměl by se v tom ztrácet. Když řešíme LeVeBee, tak ti jakoby primární uživatelé jsou děti, žáci, pořád víme, že tu aplikaci budeme rozšiřovat různými směry na různé cílové skupiny, ale ten začátek jsou, řekněme, první až pátá třída základní školy. A to znamená, ten uživatel je někdo, kdo sám na to nepřijde, sám si to nenajde, neřeší svůj problém tak, že si sedne ke Google a nezačne psát, prostě proč mi nejde číst, a aby si našel nějakou aplikaci, kterou začne používat. Tam ten dominantní nad ním, nějaký ten šéf, bude nejčastěji rodič. A nebo to může být právě už nějaké doporučení z pedagogicko-psychologické poradny, případně ta aplikace může běžet ve škole, může být k dispozici, může už potom být zažitá vlastně v té výuce. A ten impuls musí vznikat někde jinde. Co se týče toho studenta, nebo tady toho žáka, tak on taky nechce vědět ani co přesně cvičení, které znamená, jaký má význam, jaký má jeho jakoby léčebný nebo pomocný efekt. Nebude si k tomu studovat žádné popisky, žádné vysvětlení a nebude zkoumat, na jakých základech nebo na jakých výzkumech to stojí. Co se týče ale rodiče, tak třeba toho už u každého z těch cvičení právě bude zajímat, co je to za cvičení, proč by měl dělat zrovna tohle, v jakých případech se které cvičení hodí a naopak třeba v jakých se zase tolik nehodí. Stejně tak, jakých by se měl dosahovat výsledků, co je optimální úroveň pro daný věk a tak dále. Co se týče školy, tam zase nemáme úplně přehnané představy a budeme rádi, když to budou umět vůbec zapnout a ty děti k tomu posadit. Každopádně ten školní profil je založený na tom, že musí v té škole už ti učitelé vědět, že pokud nemají čas nebo chuť, oni teda jakoby
to je jedno, který z těch faktorů to bude. Každopádně třeba se to bude vždycky zastírat na čas. Nemají možnost se těm dětem věnovat. Není tam ten prostor na to individuální tempo. Tak mají možnost využít aplikaci, kde to dítě ideálně už i třeba bude mít i doma, bude mít svůj vlastní profil a ten učitel dostane možnost jenom to dítě vzít, posadit před počítač nebo mu dát do ruky tablet a ví, že v tu chvíli dělá něco, co je pro něj vhodné, určené a že je to správně, že ho to někam posouvá. A že třeba jenom sedět stranou nebo aby se snažil číst ostatníma, ale prostě viděl, že to nejde na normálním materiálu vlastně pro všechny, co třeba ten problém se čtením nemají, tak to pro něho užitečné nebude. Tohle s vhodným materiálem na vhodné úrovni obtížnosti, případně už s nějakým vlastním účtem toho dítěte, tohle vhodné bude. Nic extra se po těch školách vlastně nevyžaduje. A speciální pedagog je vlastně takový ještě jakoby vyšší rodič, protože ten už řeší nejenom proč, které cvičení dává nebo nedává smysl pro toho konkrétního žáka, ale ten už třeba řeší i z jakých pramenů to vychází, musí tam být víc informací, stejně tak může zase připravovat nějaké informace pro ty rodiče, řeší skladbu těch cvičení a vlastně na celý ten proces dohlíží. A jak se posunu k tomu, jak to může vypadat? My jsme teďka ve fázi, kdy máme jenom první nějaké obrázkové wireframey. Máme nějakou základní grafiku, která zdaleka není finální, ale už prostě dává smysl v tom pohledu, aby bylo vidět, jak ta aplikace bude fungovat. To znamená, když jsme se bavili o tom, že zásadní je diagnostika čtení, tak asi celá naše homepage bude mít nahoře drobné menu, samozřejmě, dole nějaké informace, ale pointa bude, že přijdete a můžete si zjistit, jak na tom jste se svým čtením. A to od první třídy až po klidně dospělého, zkušeného čtenáře. Opravdu si uděláte test, respektive sadu cvičení, která vám řekne, na to, že třeba je vám 10 let a máte být ve čtvrté třídě, tak podle výsledku tady toho testu čtete výrazně pod úrovní, která by měla být a orientačně z těchto aspektů to vypadá na něco a určitě byste třeba měli konzultovat pedagogicko-psychologické poradně ve škole, měli byste se mu nějak věnovat. Samozřejmě potom to, kde se s tím dá něco dělat, bude tahle aplikace. A tohle je příklad potom toho dashboardu, dneska už to vlastně máme po třetí dashboard, pro toho žáka. Pro ty děti, které opravdu neřeší, co tam proč je, které musí třeba rozeznat nějaké základní věci, jak se od sebe ty cvičení liší, ale na jeden dotyk si konkrétně spustí cvičení. Když bych tady k tomu řekl víc, tak barevně jsou odlišené různé druhy cvičení na různé oblasti čtení. A potom v každé té části jich je několik vybraných konkrétně pro každého žáka, pro každého studenta. To znamená, každý má vlastně nějaký svůj playlist toho, co je opravdu pro něj vhodné. Vybraný z nějaké zásobárny, takového velkého půlu různých cvičení. A v tu chvíli každý trénuje jenom na tom, co je pro něj vhodné. A nestává se to, jak to dneska často bývá, z toho, co jsme teda zjistili v těch průzkumech, že ambiciózní rodiče se snaží ty děti drillovat na běžných materiálech, na běžné čtení a myslí si, že když má to dítě nějaký problém, takže ho odbourají jenom tím, že prostě přidají na tom drillu a že prostě těch čítanek projdou 10 místo 1. Bez toho, aby tam byl důraz na to, že ve skutečnosti ty materiály nejsou vůbec vhodné. Tady by být měli. Dítě by mělo minimálně už být schopné poznat třeba podle čísel, že řeší sekci 1, cvičení 8 nebo cvičení 5, na tom už nezáleží a vlastně jedním dotykem si spustí cvičení. Tam znova, všechno by mělo být hrozně intuitivní a nenáročné. Nenáročné na vysvětlení. To znamená, ideálně všechno už bude bez vysvětlení. Opravdu jednoduchá grafika, tak aby bylo zřejmé, určitě to poběží na tabletech, dotykových zařízení, že na jeden dotyk se něco stane. Můžu to cvičení zavřít,
můžu si přehrát zvuk a asi se tady po mně chce doplnit písmeno. A to je všechno. V případě, že tam bude nějakých víc instrukcí, tak budou určitě taky v nějaké i hlasové podobě a bude to v podstatě forma nějakého otazníčku. Víme, že tam musíme eliminovat ty instrukce a text jako takový a udělat z toho co nejvíc hru. Důležitá tam jsou potom samozřejmě ty oceňování. A třeba na rozdíl od rozeštice, kde máte za úkol splnit alespoň 14-15 lekcí, abyste absolvovali, a když někde neukončíte závěrečný test, tak ho musíte dělat znovu, tak tady to tak není. Tady se totiž předpokládá, že ten uživatel bude fungovat v systému třeba 2, 3 nebo 4 roky. A je to o tom, že čím víc on bude na vhodných materiálech trénovat, tím má opravdu větší šanci se zlepšit. Takže je to v podstatě už taková hra, kde hraje na skóre a sbírá body. A může získávat, tady je to kousek nějakého plátíčka, za nějaký počet těchto plátíček zase už si třeba bude stavět úly a takhle vlastně to poroste a opravdu se může do relativně do nekonečna zlepšovat, sbírat a vidět prostě to skóre, s čím si potom taky vyhrajeme, vidět, že mu tam jakoby herně něco narůstá, něco přibývá, nějak ty děti vlastně motivovat. Tohle dokončí, vrací se zpátky, může pokračovat na jiné cvičení vlastně. Může to spouštět rodič, nebo si to vlastně i to dítě i v těch 5-6 letech, z toho, co jsme viděli, není vůbec problém, aby na tabletu fungovalo úplně samo, takže pokračuje dál. Co je tady mnohem důležitější, je pohled tady řekněme za rodiče. On může být podobný pro speciálního pedagoga, určitě dostupný ve škole, ale je to přesně to místo, kde každý ten playlist cvičení, to, co je vlastně ta individualizovaná výuka pro každého žáka, se dá upravovat. A dá se upravovat na základě toho, že třeba nějaké cvičení už je prostě perfektní, už ho dál nepotřebuje. Nebo že někde ten problém už třeba trošku jako polevil a zase je potřeba přidat v jiné oblasti. To znamená hrozně jednoduše upravovat, vybírat, jak jsem říkal, ze zásobárny cvičení, předělat ten playlist tak, jak je zrovna potřeba. Na to můžou být i různé vlastně doporučení, v základu totiž jsou nějaké přednastavené playlisty podle vlastně běžných poruch nebo podle běžných obtíží se čtením. A ty se potom tady dají modifikovat na základě třeba konzultací v té poradně nebo na základě doporučení od jiných maminek, to už záleží. Ale tahle možnost je zase něco, co třeba v dneska nějakých dostupných systémech není a je to hrozně limitující, protože pokud zase to dítě nutíte dělat něco, co už mu třeba jde nebo co už ho nebaví, jenom proto, že to prostě ta aplikace jinak neumožňuje, tak se tam znova ztratí ten zájem a co je horší, že se tam ztratí vůbec nějaký ten tady zrovna nápravný efekt nebo výukový efekt, že se tolik neposune dál. Tolik asi k těm aplikacím a teď asi můžeme případně i skákat jednotlivým. Rád bych to nechal na dotazy. Rád bych nechal víc času na dotazy, protože mě zajímá, co třeba vás, vaší zkušenosti, nebo co vás zajímá třeba z těch našich zkušeností, ať už pro aplikace, nebo pro e-learning, nebo pro tu použitelnost, UX a tak dále. Tak jo, děkuju a můžeme. Když se tam povíte, kolik současně používá rozeštice základních a středních škol? Těch škol nebude tolik. Základní rozeštice není vůbec pro základní školy. A z těch středních a vysokých my tam máme na různých fakultách na Karlově univerzitě. Tam jsou zvlášť psychologové, zvlášť vlastně ústav informačních studií a knihovnictví. A středních škol asi 6 nebo 7 teďka. Nějaké další jsou v procesu. No, 8. Nějaké další jsou v procesu. Takže u těch škol vlastně my teprve letos tak nějak více začínáme. Jo. Dál? Tak jestli bez dotazů, tak to mám dneska jednoduchý.
Co třeba u vás dělají ty stážisti? Stážisti dělají, co je potřeba. Ne, asi k těm stážistům můžu ještě říct. My teďka, jak nám to řekněme, roste a vlastně už se trošku člení i ty projekty, tak stážisti právě pomáhají s tím dávat dohromady materiály, držet nějak vždycky ten projekt jakoby pod rukou, co se týče potom nějakých komunikací, hledání možností třeba, kde to prezentovat, researche nějakého, třeba co už se kde dělo v podobných oblastech, připravovat i třeba z marketingového pohledu něco k tomu projektu, připravovat nějaké oslovení, nějaký popis. A potom je to hodně třeba už i ve spolupráci s grafikem, opravdu nějaké podklady. A je to jakoby hodně volné, je to hodně o tom, co ten stážista třeba jakoby zrovna i chce dělat, co se chce jakoby naučit, protože tady je asi vidět, že u těchto projektů, že děláme úplně všechno. Záleží vždycky, jak velké míře, ale je tam potřeba to odřídit a realizovat ze všech stran. Potom případně už řešit vlastně, kde se to má prodávat, jak, partnerství a tak dál. Nevím, jestli jsem úplně jako odpověděl. Takže stážisti můžou dělat to, na co mají chuť, ale jinak tak jako je to u startupů, že to, co je zrovna potřeba. Jo, díky. Ještě někdo třeba k těm stážím, jo, nebo tam. Mě by zajímaly vaše zkušenosti svojí, nebo jak to děláte, jo. Mám, nebo já osobně mám štěstí, nebo my máme štěstí, že kolega se věnuje právě hlavně internetovému marketingu. Trošku to posunul do fáze nějaké webové režie. Že opravdu právě zkoumá, věnuje se té uživatelské přívětivosti z pohledu, že třeba na stránce nemůžou být dvě call to action tlačítka. Nemůžou tam být prostě dvě tlačítka, které by mátly vlastně, kam má ten člověk jít. To je hodně zjednodušení, jo? Opravdu je zatím toho mnohem víc. Ale to znamená, řešíme to vždycky od nějakého návrhu, co chceme, aby se kde dělo, co je nějaký primární výsledek. Každé, u nás řekněme, řešíme webové aplikace, takže každé stránky, co se má kde dít, co je jedna hlavní věc. K tomu si potom už kreslíme nějaký design s grafikem. Máme nějaké připomínkování opravdu jakoby v tom užším týmu, 3-4 lidí, kde řešíme, jestli je prostě, když to tak řeknu, jestli je blbovzdorné to, co se tam má stát a kam se má postoupit. Co čekáme od toho člověka na druhé straně. Protože tam je důležité se zamyslet nad tím, že my jakoby víme, o co jde. A teďka, když tam posadíte někoho, kdo vůbec neví, jestli pochopí i ten smysl a kam má jít. Takhle se to snažíme vymyslet a zrealizovat. Ale nakonec je to potom vždycky o testování. To znamená, nakonec opravdu vezmeme lidi, v případě třeba rozečti se, si jednou za čas pozveme nějaké lidi výměnou za kurz zdarma a chceme, aby tím procházeli, aby vlastně tady ty věci, aby jsme viděli, jak se u toho chovají, ptáme se jich, co dělají a tak dál. Takže toho testování je tam hodně, ale obecně se snažíme asi i o ty věci, co jsem předtím říkal. To zjednodušování, méně textu, víc symboliky, a nějakou přímočarost. Ještě něco konkrétního k tomu? No. Jo, tak díky. Tady na... Tady? Teď plánujete iOS na tu aplikaci, ale už máte. V případě máte hodně na to. Pro rozečti se, nebo tady pro nový projekt? My u rozešti se jsme aplikace nativní nedělali, protože tam opravdu je potřeba třeba i větší monitor, větší display pro jakoby simulaci té stránky textu a aby to bylo vlastně líp viditelné. Teďka jsme tam ve fázi, že budeme řešit asi takové teasery, řekněme, to znamená, budeme to dělat v angličtině, to znamená, v angličtině se rozešti se jmenuje Legendas a bude to Speed Reading Basics. Opravdu takové základy. Takže tam aplikace teďka nějak plánujeme. Máme už na to někoho. Co se týče toho projektu Levebee, tak ten automaticky od začátku ty aplikace vyžaduje vloženě. Protože těm dětem v 6 letech dát do ruky tablet je mnohem efektivnější
než je posadit jenom před počítač. Každopádně nemáme to tam ještě úplně hotové, co se týče toho vývoje, takže určitě budu rád, třeba jestli to nějak jako zajímá, můžete se ozvat. Jo, určitě, budu rád. Rozšíření pro učitele, máme teď nějaké další rozšíření? My jsme tam od začátku počítali hodně jakoby, s různýma tématickýma oblastma. To znamená, no, oblastmi. To znamená, my třeba máme, co je funkční, je rozeště se pro advokáty, a to znamená, že všechny ty texty, co tam jsou, včetně těch jednotlivých slov, třeba co tam jsou na trénování rozšíření zrakového rozpětí, tak jsou z právní praxe. Jsou z právních textů a testové články jsou taky právní, všechno je jakoby z té terminologie. Protože myšlenka je taková, že to, co v práci běžně používáte, tak jednak na tom ta výuka toho rychlého čtení bude trošku líp, bude to trošku jednodušší a taky to nebude ten investovaný čas, nebude řekněme tolik bolet, že si na to musíte vyhradit extra čas, ale budete to dělat na něčem jakoby pracovním, co vám dává smysl, že si třeba nastudujete navíc, přečtete navíc. Tak tohle jedno rozšíření máme, tam schované, nedokončené jedno pro v podstatě ekonomii nebo pro bankovní zaměstnance, to znamená opravdu takové jako finanční zase zaměření, ale moc víc jich zatím neplánujeme, protože tam nevidíme, že by v tom byl nějaký větší posun. To znamená nějaký extra zájem řešit to tady na těch svých tematických textech, protože zase ta běžná sada textů v rozešti se je nějak populárně naučná, snažíme se tam dávat něco, co už může být ať už něco zajímavého ze světa, nebo jakoby ze světa o nějakých zajímavých místech, nebo něco z životního stylu, něco k paměti, učení, takových textech, co tam jakoby dávají smysl. A na tom většina lidí, jakoby tohle většině lidí stačí. A co se týče toho pro učitele, tak v podstatě pro učitele to znamená, že mají přístup do nějaké administrace a můžou tam ještě vést tu svoji třídu vlastním pohledem, vlastní zprávou, přibírat, odebírat žáky, běží to na vlastní doméně a tak. Jo, děkuji. Tak, jestli nejsou otázky, tak já si poděkuju. A jinak případně můžete napsat. Budeme rádi, když mrknete třeba na to Levebee.com, my tam teďka řešíme pořád ještě ty průzkumy, dotazníky. A co se týče rozečti se, tak to tady určitě ještě na Kisku, nebo od Kisku, o něm uslyšíte a bude se řešit dál. Tak jo, a já tady ještě chvíli budu, kdybyste někdo chtěl případně něco soukromně. Díky moc.